Daliboj, na YouTube. Zaplnil jste mezeru v politice, oslovujete hodně lidí. Hlavně nevoličů, to je 50% lidí. Zvládnete úspěch s volebním ziskem nad 10%, máte na to lidi a hlavně všeho schopné odborníky. Daliboj, udělal jste mě, rozi, si to tak předvídáte, jestli jakový procenta. Já si nedovolím odhadovat vůbec žádné výsledky. Uvidíme, některé průzkumy už jsou. Myslím, že to, co bylo Median, třeba který vyšel na Seznamu, tak byl k nám hodně milosrdný a musím říct, že velmi příjemný takovým způsobem, jak nás tam hodnotil. A já věřím tomu, že je pravda, že to, co říkáte, že oslovujeme ty lidi, zejména nevoliče, a jsem za to strašně rád. A já vám slibuju, že pro nevoliče nebo ti, kteří. A já možná trošku odbočím, trošku takovou tu osobní. Já, když kolikrát jsem ty stánky objížděl, ona tam byla jedna fotka s paní, já jsem to ani neviděl, že vlastně Jatka to vyfotila, která mě objala, když jsme si vlastně mě šeptala do ucha a říkala mě, že už nikdo volbám jít nechtěla, ale že kvůli nám volbám půjde. A může někdo říkat, může být jakýkoliv nebo cokoliv můžou říkat, ale to je tak silný závazek, že musím vám říct, že mě stály chlupy až na hlavě z toho. To je něco, na co já na to strašně slyším a i ty důvody, proč do té politiky jsem šel, rozhodl jsem se, i ty důvody tam jsou, proto mě, když pan Tlustý o mě řekne to, co mě říká, tak pro mě je to vyznamenání, pan Tlustý, a když mě to řekne tato paní, tak je to pro mě čest, pokoje. Takže k tomu, jestli to tak bude, tak budu moc nejrát. A jestli ty lidi budu mít, samozřejmě dávám lidi, skládám lidi na kandidátky, nebo lidi, s kterými komunikujeme, vybíráme lidi, říkám rovnou, že a my jsme to i toho 27. my jsme to ledna stavěli, že máme zájem o lidi třeba i z jiných hnutí nebo stran, kteří nemohli plnit svůj program. A lidi, ti, co se nám hlásí, s kterýma komunikujeme, tak je chceme dosazovat do toho. Máme hodně odborníků, máme lidi, kteří třeba nejsou to jména třeba v ekonomice, který znáte, mediálně vystupují, a jsou to lidi, kteří v ekonomice fungují, nebo ve školství. Lidi, kteří nebyli třeba na obrazovkách, ale ve školství se hrozně dlouho pohybují a umějí. A právě jsou to lidi možná z těch, ne úplně z těch vrcholných, ti, co mluví do těch médií, ale ti, kteří jsou přímo v těch jednotlivých, nebo v těch agendách. A jsem za to strašně rád, protože hrozně naslouchám a jsem za to rád. Takže ty lidi máme odborníky, kteří s náma do toho chtějí jít a kteří by do toho šli. A uvidíme samozřejmě. A Daliba, je toto důležitý, zase to a, co jsem říkal už předtím, že pro mě je to právě strašně důležitý ty lidi vybrat. A znovu pozorně, ti, kteří do toho s náma chtějí jít, tak sami vidíte a sami cítíte asi, že to není, že by to byla parta vyvolených nastavená od toho, já nevím, půl roku, že by to byla parta 200 lidí, kteří byli připraveni něco udělat, ale je to parta, která se snaží otvírat a otvírá se lidem, kteří s náma chtějí jít a chtějí nám pomáhat. Což je strašně důležitý, abyste za náma přišli, abyste nám pomáhali, abyste nám ty odbojné stanoviska, odbojné hlediska dávali. A my na to hrozně slyšíme. Takže není to parta vyvolených, je to parta lidí, která to chce dělat. A my tomu říkáme takové hnutí od spodu. Tak, od spodu. Nebo od vrchu, od spodu, ale prostě je to takový, jaký jsme my prostě. A na to mě hrozně záleží. Takže všeho schopné odborníky nemám. Mám na to odborníky, kteří budou schopni v těch svých agendách. A já budu, a vzal jsem si to na sebe, na svůj obličej, na svý jméno a garantuju vám, že za ty lidi se budu snažit maximálně učit. A jestli mě někdo rozkleme, tak já v tomto se budu snažit být nemilosrdný i v tom, že prostě ty lidi, které vybíráme, tak je nutný garantovat, aby ty lidi fungovali, aby ty lidi byli dobří. A je to největší problém každého hnutí, a mě to naprosto jasný. Na čem ty hnutí dostávají na zadek a kde ten problém je. Ale já zase neumím ty odborníky, já si je neumím zaplatit, já neumím dát někomu 5 milionů, aby šel na kandidátku Šlachty, nebo aby se někde vyfotil. To já neumím, protože to nemáme. Takže ten, kdo s náma jde, možná to nebudou jména nějaký samozřejmě slovutný, ale budou to odborníci a budou to lidi, kteří jsou odborníci v těch svých agendách.
ale v nějakých pozicích. A my určitě představíme. Protože jak v tom, ještě v tom jednom průzkumu bylo popisované, že nemáme šanci, že to bude úzky, pouze zaměřený protikorupčně, to není pravda. To byl politolog, nebo se na ní není to politolog, ale člověk, který je na CVU, což je škola Ivana Langa. U Ivana Langa jsme nikdy samozřejmě nepočítám, že by někdy vypadlo něco dobrého, takže v žádném případě, ale nebude toho žádný jenom korupci, ale bude to o agendách, které budeme chtít postihat, které budeme chtít řešit. A já ze svého postoje ručím nejenom korupci, ale ručím i za to, že prostě nebudeme uhýbat a že to hnutí bude takový, jak se vám představujeme teď, že s váma budeme komunikovat a že se budeme snažit s váma komunikovat a budeme v té komunikaci otevření. A za to ručím já. Takže nejenom o korupci, že by Šlachta si šel plnit nějaký svý, tak jak jsem slyšel, svý nějaký nebo jsem stíl někomu, nebo něčím, čím jsem prošel, tak to určitě nebude.